Ahojky přátelé, vítám vás u nového videa a dnešní video bude další skvělá a hodně zajímavá výzva, kterou možná z mých předchozích videí znáte, protože jste se s ní už měli možnost setkat. Uděláme takovou kreslící challenge a budeme kreslit. Máme na to 10 minut. Proč? Nakreslíme prostě tu tvoji oblíbenkyni a pak moji oblíbenkyni a každou budeme kreslit 10 minut. Já jsem tuhle tu kreslící výzvu, která je hodně na čas, už aplikovala vlastně ve společných videích, třeba při setkání s jinými youtubery, jako byl Tary nebo Lea. Myslím si, že hodně lidem se to video líbilo, protože to je fakt hodně zajímavý. Zkusit si stopnout na 10 minut, určit si nějaké téma a pokusit se do tohohle času ten obrázek nakreslit. Tentokrát jsem vám na svém Instagramu slíbila, že do tohohle videa budete zapojení i vy. A to samozřejmě dodržím. Takže já jsem se vás zeptala, co budu do těch 10 minut muset nakreslit. A přišlo spoustu a opravdu spoustu zajímavých zpráv. A já teda vyberu 3 z nich a ty se pokusím do 10 minut nakreslit, jak nejlépe budu moct. A chtěla bych vás dneska vyzvat k tomu, abyste se mnou do téhle výzvy šli a pokusili se klidně ta samá témata do těch 10 minut taky zkusit vytvořit. A čím budu kreslit nebo malovat? Poprvé za celou dobu to nebudou pastelky, protože při téhle výzvě jsem pokaždý používala pastelky, nebo jsme používali s ostatníma youtuberama pastelky. Ale jelikož jste si oblíbili hodně ty fixy, sice to s ním máte docela těžší, tak je použiju. A možná bych sem do toho zahrnula dneska i tradiční kresbu. 2 obrázky bych mohla nakreslit fixama a jeden třeba tuškou, protože tušku taky vůbec nepoužívám. Představuji vám dneska můj kreslící kout. Připravíme si stopky. Každý na telefonu, že jo? Moje stopky vypadají takhle. Na druhou kameru budu nahrávat kreslení a protože já budu tentokrát potřebovat nejspíš mobil, abych mohla se koukat případně na nějaké obrázky, co mám nakreslit. Jdeme na Instagram. Co jste mi tam psali? Nějakou postavu z filmu After, Medinku, Disney pohádku, Riverdale. Můžeš nakreslit, jak podle tebe bude vypadat tvoje miminko v dospělosti. Miminko, až se narodí. Prosím vás, vy všichni chcete, abych si namalovala svoje miminko. Teda, takhle řeknu vám, že nevím, jak naše miminko bude vypadat. Tak no, tak jo. Sice je to nemožný, protože jako dítě miminka se kreslí hrozně těžce. Ale musím si najít nějakou fotku, protože to jako nedám do 10 minut. Tak jo, heleďte se. První výzva je na úplně nejčastější přání. Nejčastěji bylo miminko. A něco mám. Tak, spouštím. Start. Fajn. Takže rychle náčrt hlavička. Vybrala jsem si teda miminko, který nějak tady leží, spinka. Se mi to otáčí. Náčrt hlavičky. A nesmím moc ztrácet čas, já to rovnou začnu mu dělat ostřej tu hlavičku. S výrazním. Ježiš, ten je roztomilej. To bude asi, no, klouček. Berme, že to je klouček. Tak, zavřený očička. Má docela hodně obočí, mě nějak nikdy nedošlo, že ty miminka je maj. Já bych chtěla do toho obrázku přidat trošku i stínování, kdyby to šlo, protože abyste o mě úplně neřekli, že ten obrázek je fakt strašný. Ale není to... Hele, vlasy. Já bych si mu chtěla ty vlásky udělat, mně se totiž s nima fakt líbí. A nechci... Nevím, jak bych tady vyplnila pak ten prázdný prostor na hlavičce. Sakra. Tady mu to trochu vystínuju, tady dám taky nějaký stín. Ježišmarja. Jako já opravdu vás vyzývám, že tohle musíte taky zkusit. Tak a... Ukážu výsledek. Fajn. Přátelé, tohle je moje 10-minutové miminko. Ty.
No jo, vaše první přání bylo vyslyšeno. Budete potom psát, jak se vám ty kresby líbí, která třeba nejvíc, která nejmíň. A tady teda máte moji kresbu tušku, kterou jsem hrozně dlouho neskoušela. No a my jdeme dál. Co dáme dalšího? Nějakou postavu z filmu, nebo nějakou kytku, nebo včelu, tu jsem nedávno kreslila já, nebo... Tak počkej. Často tu stejně píšete kytičku nějakou, ale i včelky, takže tahle ta slečna to trošku sesumírovala. A asi nemám žádnou nakreslenou kytičku s včelkou. Tak budu mít 10-minutovou. A to se vrhneme ale asi na fixy. Teďka už. Školy možná ta tuška se bude hodit na náčrt. Najdeme si zase včeličku, trošku potřebuji, jsem v životě nekreslila včelku, musím vidět, jak vypadá. Takhle vypadá včela. To já si dělám srandu, jo. Tak fajn, to je jedno. Jdeme nastavit 10 minut. Smáčkla jsem to? Ne. Start. A, běží. Tak, hodem. Náčrt včely. Ježiš, aby zase jsem neztrácela tím náčrtem moc času, protože když chci to ještě vybarvovat, to je trošku, ježiš, to je trošku blbý. No, super, tady to včela. Tady to utáhnu. Rovnou to beru fixama. Jakou má podle vás včela barvu? Ona jako v reálu jinak, ale ty oranžový se to blíží. Tak já to promixuju. Já ji budu mít oranžovo-žlutou a užiju zase štěteček s vodou. No ale upřímně, ježišmarja, jak udělám ty kytky? Úplně jednoduše. Mým stylem. Mám tady takový naučený rychlý chvaty na lístečky. Kdyby to nebylo do 10 minut, tak možná to bude ještě hezčí. Ale teď nemám šanci, protože mi běží čas. A uvidíme tady, to promixuju další barvou. Mě hrozně stresuje ten čas, tak tady trošku hlásám kraviny, jako pardon, jo. Ale je to hrozně nervní. Tady jo, hele, dekorace. Dobrý. Ne. Tak, dobrý. Stop. Jo. Je to stresující, ale jako jde to. Pane bože, ne. V téhle dnešní době se takhle vynervovat. Kvůli vám samozřejmě. Tak jo. Přátelé, tady máte výsledek, malbičko, kresbičky, protože je to takový mix. Tak ještě do třetice. Tak přátelé, jdeme na třetí kresbičku. Co byste si přáli? Co je tam taky často? Já jsem chtěla právě vyhovět jakoby většině, že třeba to, co se hodně opakuje. Jo, to je další, vaše oblíbené zvíře, prosím vás, jsem zaznamenala, že jsou koně. Dobře, tak to je asi odpověď, nevím, kdy jsem malovala koně, tak dáme koně. 10-minutovýho ale, jo, musíme to zvládnout, tenhle je hezký. Fajn, jdeme si nastavit 10 minut. Uši, tady druhý ucho, pěšinka, lisinka, a to bude rychle náčrt. Já ho neudělám celýho, jako do takový půli těla, no ani ne půli těla, čtvrt těla. A zase, ano, dostala jsem se do té fáze, že mě ta tuška zdržuje. Černou. Tady koníčka. Voko. Já to vočko, nevím, jak udělám, ale docela se mi tady kazí. Pozor, můj kůň, plánuju, bude jednorožec spíš, ale bez toho rohu. Takže bude mít krásný barvy. Hele, bude modrej ten kůň třeba. To budete ještě žasnout, jak je pěkný modrý kůň. Jo, tak a ano, měla jsem pravdu, modrý kůň je fakt nádherný, sakra, ten je krásný. Ještě bych tady chtěla udělat takovou květinku. No. Konec. Jako ten kůň byl asi nejrychlejší, tak to je fajn, protože jsem tam ještě stihla udělat takový čáry. Ale sympaťák, ku podivu to nejspíš bude kluk. Na to, že má růžový barvy, ale je modrý. Tak, tady máte výsledek.
Ale teď pozor, obracím pozornost na vás. Vemte si ty 3/4, asi čtvrtky jsou lepší možná na tohle chvátání. A běžte zkusit namalovat. Miminko, včelu s kytkou a koně. Tak přátelé, to jsou všechny tři moje kresby, každá do 10 minut. Vy máte teď o víkendu čas na to, doufám, že byste mohli taky zasednout k kreslení a pošlete mi to na Instagram. Budu se těšit na vaše výsledky. Děkuji, že jste se podívali na tohle video. Jinak pokud máte tip na nějaké další téma, co by se mohla zkusit, tak mi to určitě napište do komentářů, protože já se hodně ráda nechám inspirovat a třeba podle vás nějaké video i přímo natočím. No a my se uvidíme zase za týden. Tak se mějte moc hezky. Ahoj!